Paurova dobrodružství. Kdybys pořád necivil na televizi, ale ty se jen válíš, chlastáš pivo a žádný práce se nechytíš. Jak je to dlouho, co jsem ti říkala, abys mi opravil žehličku? Vždyť jsem ji spravil. Tak jak to, že nejde? Protože s ní neumíš zacházet, krucina. Kruci. Mám toho dost. Teď není moc dobře. Ahoj, hoši. Vítám vás v mládí v srdci. Co byste potřebovali? Máte pokoj? To nic, Joni. Promiň, Paure, ale Frank přestal brát podporu. Venku je pěkně. Chlapče, já jsem slyšela, že se v továrně zase chystají snižovat mzdy. Snad táta nepůjde do stávky. On teď se mnou moc nemluví. No, to je mi moc líto, prosím tě. Dobrý? Pokud jde o tebe, tak mýho bráchu neposlouchej. Máš báječnou duši. To tvoje křepčení se mi náhodou líbí. Je to roztomilý. Není to roztomilý. Pro lidi je to úžasný. Tak jo. Určitě nechceš něco teplýho k jídlu? Joni, na cereálie je spoleh. Dík, zlata. Tak. Kruci. Díky. Ahoj, Paure, sleduj. Dej ruce křížem, si jde. To je ono. Paure, znám jednu kočku a ta má ségru. Dáme dvojitý rande na talentový show? Nevím, chci se soustředit na svůj výkon. Paure, kdy jsi se naposledy s někým líbal? Já se s někým líbám pořád. No tak, moje holka může jen když půjde jí ségra. Tak jo. Díky, Paure, to bude super. A vem kytky. Paure půjde. Takže, jak dlouho bydlíš u téty, Paure? Asi 10 let. Je to dočasný. A ty jsi... Jak je, TJi? Klakson máš skvělej, ale jede ti to. Můj telefon máš, aha. How would life be if I were a cow? Life in the pasture, oh what a wow. To graze in the sun,
you chew my cud, and all of the time to go moo. Díky, Paure. Co bude dělat tvůj kámoš? Osahávat se? On to vyhraje. No, to určitě. We walk through the valley, we walk through... Budeš dělat to svý? A ty nic nepředvedeš? Kytary jsem se nedotk 15 let. To nevadí. Srazíme je rokem na kolen. Present day. Takže na potleskometru máme stupeň 6. Teď si dáme jeden speciální projev a hned potom Paur. Díky. Díky, že nás vyslechnete. Já vám tu nebudu zpívat ani tancovat. Pokud dojde ke stávce Řekni jim to! a my nebudeme mít prachy ani na to, aby jsme koupili mý bláznivý sekře pivo, není to proto, že vás nemáme rádi. Máme. Dovolíme, aby Dick Houston zabíjel tohle město potom, co jsme z Houston Tricorpu dělali? Ne! Dovolíme Dicku Houstonovi odírat naše děti? Nedovolíme! Ne! Teď to vyhrajem! Tak co, Paure? Ukážeš jim to? Jasně. Trapni, Bobby. Budeš se dívat, tati? Kluci to milujou. Dělají si z tebe srandu. Koukni se na sebe. Buzeranský boty, buzeranský džíny. Jen ta čelenka je fajn. Dal jsem ti jméno Paur, abys byl silnej. Abys byl chlap a ne slečinka. Nejsem slečinka. Já jsem bubeník. Johnny, pusť hudbu. Nickels and dimes, overtime. They got you working so you just might lose your mind. Your ears ringing, your eyes stinging. When baby comes the boss man, just bombs you climb. Power! The plan, only you will commence. Write the plot, cause more not do get Superman. Impossible fantasy. It's becoming a destiny. So wave your head high, you walk up to the sky. Make your dream your new reality. Ty seš můj kámoš. Co je? Bylo to úžasný. Je tady nuda. Jdeme. Počkejte. Proč nehraješ na opravdický bicí? Vyhrál jsi? Co tu děláš, tati? Teta tě nechává spát venku? Až vyklidím z bytu papíry, tak budu mít místo pro další postel. Promiň, že už nemáme dům. To nic, tati. Zmeškal jsem tvý vystoupení. Cože? Zmeškal jsem tvoje vystoupení. To nebylo vystoupení, Paure. Pracuji v té fabrice už od svých 17 let. Slibovali, že když budeme makat a šetřit, budeme mít slušný život a naše děti taky. Ale oni zbohatli a teď nás chtějí vyhodit jako odpadky. Tak se snažím lidem říct, aby se dali dohromady a bojovali. Jinak se tohle město zničí. Přesně to dělám taky. Jako tímhle. Kdybys poslouchal slova těch O písniček... čem to mluvíš? Slova? No, vlastně slyšíš jenom bicí. Vždyť ty bicí nemáš. Nedovolil jsi mi je. Vím, že už je pozdě, abych se na ně naučil. Ale chci dělat rock. Paure, mám tě rád. Protože jsi z půlky po mámě. Ale tohle mi nemůžeš dělat. Musíš přestat. Ne, poslouchej mě, chci ti pomoct. Jako v té části Toma Sawyera, když Neil Peart udělá... Je to nějak takhle. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum.
Víš, jde o ten pocit, tati. Mohl bych ten pocit přenést na všechny. Vždyť si to dneska viděl, ne? Zítra začnou problémy. Já vím a pomůžu ti. Ty se do toho nepleť. Kryju ti záda, tati! Like you, dream about a double wide. I work hard, but still I'm broke. A little like you, I salute the flag with pride, like I was taught to by my folks. You think you know the time? Little bit like you, I've got problems in my life. A little bit like you, I try. Dobrý? To je skvělá písnička. Rád vidím, že hraješ na pravý bicí. Pravý bicí jsou bomba, tati. Nastěhoval ses do toho hotelu, co jsem ti dal? Jo. Jo? A co ta tvá kolínská, jakže se jmenuje? Pot. Tak pojď. Pěkně frčí. Opravdu se ti teď daří, viď? To jo, teď víš. Ale poslyš, tati, vzpomínáš na tu moji šílenost? Dal jsem ti bicí nebo ne? Dal jsem ti, co spotřeboval. Jo, já vím, jenom mě napadlo, že ta soutěž by... Ne, ty s tou hnusárnou nebudeš zase začínat, jasný? Protože je to blbost. Ne, sakra, jsem bubeník, tati. Jsem pravý bubeník, ty to víš. Dělal jsem si srandu. Vážně? Byl to jenom for. No. Dobře. To bylo dobrý. Jsem na tebe pyšnej, hochu. Chytej! Mám ho, tati! Šikovnej kluk. Čembli si? Tak jak to šlape v Novém Mexiku? Mám ho pod dohledem. Chci vědět, kdo dělá potíže. Jistě. Jedenáct minut. A dál? Dávej bacha, Paure! Dost, Paure! Co pak je, Magor? Jak si mám tohle nechat líbit? Už se to nikdy nestane. To máš pravdu. Máš padáka, Paure. Promiň, tati. Proč tady všichni stojíte? Oběd je až v 1. Ale sakra, Harlene, tohle mi nedělej. Já to nechtěl. Chlapi, zahajuju stávku, přepínám. Sejdeme se na radnici. Za tohle tě pan Houston zničí. Stávkujem! Správně, Paure. Dělníci stávkujou. Já ti pomůžu. Ty nejsi stávkující. Ale jo, jsem tu s tebou. Nemůžeš stávkovat, když máš padáka, Paure. Jasně! Ale dobrý pokus. Tati? Pojďte, chlapi, jdeme. Jdeš s náma? Jo, potřebuju se napít. Jdeme, chlapi. Co se děje? Co mám dělat, Side? Paure, když mi umřel táta, říkal si, že bubnování pomůže každému. To jsem se asi spletl. Nemám nic.
Koukej. Paure. Batala. Bitva. Dělo z tamborek. Bubnu. Bicí. Nejsou. Třeba. Soutěž na neviditelný bicí v Mexiku. Dneska. To budou lidi, jako jsem já? Jen 40 mil. Vem si mý kolo. Nemůžu to všechno nechat. Paure, chceš něco zvláštního a nikdo tady to nechápe. Tohle je šance. Jeď. Budeme stávkovat v každý pobočce Trikorpu po celém státě, dokud nás nevyslyšej. Jdu kvůli té soutěži. Es mi amigo. Jsi můj kámoš. ¡Un bolsito nuevo, mira! ¡Que no va a durar! ¡Los pantalones están muy apretados! ¡Vale más que no sea la cura! ¡Siéntense, baterista! ¡Vamos, Griquito! Tati? Děkujeme ti, Bože, za lidi, se kterými můžeme sdílet život.
Vyhrál jsem. Ty ses musel zbláznit. Jak se vůbec můžeš snažit hrát bez stoličky? Kdybys takhle pokračoval, dostal bys infarkt. Ale máš kuráž, hochu. Carlos z tebe nemohl spustit oči. Než se vytratil, dal mi tohle. Kdo to je? Jeden chlap. Měl by si s ním trénovat na velkou soutěž. Ve Velkým Jablku. New York City? Tady je Newark. To je to samý. Misma cosa hombre no te preocupes. Corre, andale. It's a mighty hard road that my poor hand is holding. My poor feet is traveled a hot, dusty road. Out of your dust bowl and westwards we rolled, and your desert was hot and your mountains was cold. Well, it's always we ramble that river and I. Down along your green valley I will work till I die, and this land I'll defend with my life if it be, because my pastures of plenty must always be free. Y'all be working your orchards of peaches and prunes. Sleep on the ground neath the light of your moon. On the edge of your city you will see us, and then we come with the dust and we go. Vězeňská oblast, neberte stopaře. Milý Side, řekni Johnny, že jí mám rád. A klukům, že se za ně modlím. A za tátu taky. Co nejdřív ti pošlu peníze na nový kolo. Ale teď musím zjistit, proč si vesmír přeje, abych hrál na bicí, a přitom mi nedá šanci. Vím, že v Newarku bude všechno jinak. Tam mi lidi budou rozumět. Vítej v Newarku! Člověk je prý ve městě osamělý, ale já si tu jistě najdu přátele. Ne! S láskou, Power. Ahoj, jsem Power. Za to, jak dobře vaříš, si zasloužíš kvařice na věčnosti, Jolando. Tak si nechat chutnat. Boží fanklub stále přijímá nové členy. Blíží se přece konec dní. To rozhodně ano. Valiodie Ania jela. Počkat, no. Děkuju. To jsou zlí hoši. Co děláte v téhle čtvrti? Hledám tady Carlosovo fitko. Jsem rockovej bubeník. Rock? Rock je ďábelská hudba. Těšilo nás. Naschle, Fongu. Jo, Farah, naschle. Tak jo, my mu to nabídnout. To je hanba. Myslíš si to? Rozhodně. Tak to zkusit. Jo, dobře. Příšníku. Pane Paure, manželovi se líbit vaše jméno. Umí to s mopem? Jsem pracovitej. Tady vyspát. Ploché nudle. Rýžové nudle. Power nudle. Ztratili jste cestu? Ahoj, jsem Power. Díky za včerejší pomoc. Jak se jmenuješ? Nevidíš, že má práci? Uvidíme se. Bicí nepřekonáme. Mohli bychom je překonat. Tiché bubny jsou zlaté.
Bubnování je hned vedle božskosti. Bubnuj hodně, bubnuj tiše. Carlosovo fitko. Proč to musíme napodobovat, šéfe? Protože špageťáci necítí rytmus. Špageťák? Narodil jsem se v téhle zemi a miluju rock. To stačí! Braindogu, my musíme být připravení na všech. Nemůžu za to, že senior Ručníková Co hlava to neumí plácáš, hrát ty opravdu makarony? dobře. Já jsem Power. A hledám Carlose. Našel zo. Pamatuješ? Pánové, to je Power. Power se snažil přežít v souboji tím, že hrál Toma Sawyera. Představte si to. Kolik děláš na benči? Cože? Tak si sundej triko. Braindogu, uklidni se, pomalu. Hm? Páni, potřebuješ trochu barvu, vole. Bolej z tebe oči. Tak si vem brejle. Proč jsi tady, Power? Mně, Papa Ligba, řekl, že mám hrát. Ernesto, proč to děláš? Přijdu si sexy. Pověz mu o mě. Lala vyhodili ze spolku imaginárních citar. Braindogu? Neměl by tu být. Stejně jako my ostatní. Já umím hrát na bicí. Na já, to určitě. A co ty, Power, Proč jsi tady? Ty máš rád bicí? Vždycky jsem na ně chtěl hrát. Jenže... nikdy jsem nedostal šanci. Když jsem poprvé slyšel Toma Sawyera, Odráž, ta muzika mnou projížděla. Byl to skvělý pocit, jako by celý svět ožil. A když se ptali, co to dělám, já nevěděl. Nikdo to nechápe, že jo? Nemůžou za to. Ale můžou. Taky to nechápu. Musí být důvod, proč to děláme. To si piš, že důvod existuje. Jdem do kanclu. Cože? Nejdřív mi nedávají do cizinců a teď nám sem přitáhneš nějakýho voskovýho hubeňoura. Proč si vůbec vyhodil Jerseyho? Braindogu, potřebujeme ještě jednoho, aby jsme zase byli komplet. Ty to víš, tak sklapni, chlape. Seď. Neboj, Braindog dostane rozum. Teď ale máme větší problém, Power. Zapni to, prosím tě. Chci mluvit o svém videu. Stejně jako ty. Přesně tak. Kdo to je? To je Kovboj, milionář, bubeník. Představ si to. Stříhá si nechty a prodává je na eBay. Firmy pořádají souboje v imaginárním hraní kvůli reklamě. Pro ně je to jen soutěž, ale vítěz získá 2 táci. To jsou slušný prachy. A šance ukázat světu, že máme právo tu bejt. Ale problém je, že se přihlásil ten fešák. I když to vlastně nemá rád. Tak to přece nemůže vyhrát. Získá aplaus jen za to, že se tam ukáže a bude naprosto přesnej, protože hraje i na pravý bicí. Taky vydrží celou noc, protože nemusí makat tak tvrdě, jako moji kluci. Na bicí může hrát každej osel. Je to snadný. Ale když máš místo bubnů pod rukama jenom vzduch, když máš holejma rukama bubnovat do samotné podstaty života, nahoru, dolů, sem, tam, tak to už je makačka. Ty to víš, já to vím, ale ty šašci si z nás chtějí dělat jenom srandu. Víš, co tím myslím? Víš, jaký je, když se ti smějou kvůli něčemu, co máš rád? To vím. Víš, jaký je po nocích brečet? To vím. Víš, jaký je se osahávat, když nemáš ruce? Tak pojďme těm zmetkům ukázat, že jsme lepší než oni. Nejsme lepší, jen jiný. Ne, jsme lepší. Jiný. Lepší. Jiný. Lepší. Tak jo. Už nemůže bubnovat. Hele, máme bez rukou. Ty jsi bejval bubeník, viď? Nejlepší v celém Jersey. Nechal si toho? Seš snad slepej?
Automat v Atlantic City mi sežral poslední čtvrťák. Když jsem neměl ruce, vykopli mě z kapely. Jenomže zapomněli, že hudba není jenom o tom mít ruce. Hudba je především o tom mít duši. Jak jsem se pak nasmál, když Def Leppard vydával jeden hit za druhým. Takže, poslyš. Naše parta se co nejdřív přihlásí do kategorie kapel. Braindog na kick, Obelin na crash, Ernesto si nechá backbeat a Lal hraje hi-hat. Lal není takovej fešák jako ten kovboj, ale za to má plíce jako bílá velryba. Když hraje, opře se do toho, je silnej. Když máme jeho, máme opravdu šanci, že tu soutěž vyhrajeme, jasný? A proč potřebuju tebe? Já ti to řeknu. Paure, vážně tě potřebuju. Hlavně na low tom. To především. Není to žádný terno a na učení máš jen 10 dní. Tak co ty na to, Paure? Low tom? Low tom. Vítej v partě. A vem si tohle, musíš se dát dokupy. Jo. Tak. Hellbent for leather. Hellbent for leather. Light. Pot. Vůně oddala se H. Osvoboďte kovboje v sobě. Ano? Kde je ta páty? Kde je co? Kde je ta ďáblova páty? Party? Nemáš ty kamarády? Jsem tu sám? Nemohu spát hrozně, to zve. Jsi Číňanka? Jsi retardovanej? Co pak vypadám jako Číňanka? No, mluvíš tak. Jsem hluchá, ty idiote. Počkej. Když mě neslyšíš, jak to, že nemůžeš spát? Já to cítím. To jde. Co tady děláš? Nic. Tak ukaž. Holky to neberou. Předveď to. Nebo zavolám policii. Ať to vezme. Hudba, že jo, je zlá. Ne, není. A proč děláš tohle? To je moje znaková řeč. Chtěl jsem, aby se ti líbila. No, znakovou řeč mě nenaučili. Co tím říkáš? Chci říct, že miluju hudbu. A rád bych ji hrál. A já bych ji ráda slyšela. Zkus jinou písničku. To nejde, tu písničku neznám. Zkus to. Ukaž mi, jak ta hudba zní.
Tahle se mi líbí. Mně taky. 只怕在最後陪着你擠出眼水吞落去，想聽你假設能對我說誰還是伴侶，最後能為你湧出眼淚，不想再知那情緒，這刻唯有扮醉。Jmenuji se Annie. A já jsem Power. Power se zamiloval. Power se zamiloval. Děkujem. Není zač. Dík, co to je? Lentilky, Bobby. Pozitivní energie. Firma to zvládne. Mě šlo nahoru o 80%. Halo? V loni zabili v Peru 2 stávkující dělníky. Tady nejsi v Peru. My to vyhrajem. Vydržte, bratři! Jasně! Chlapi! Jasně, že vydržíme! Power mi poslal pohled. Měl ti poslat kolo. Píše, že má holku a že je hluchá. Hluchá? Takže je sexy, brácho. A Power bude soutěžit v imaginárních bicích v New Yorku. Cože? Blbec. Ukaž mi to. Ne, já nesmím. Kdybych mu ty bicí tenkrát Nemám to koupil, nikomu tak by byl dneska v ukazovat. klidu. Harlene. Až uvidíš tátu, neříkej, že jsem psal. Řekni mu třeba vtip, aby se jednou za den usmál s láskou Power. Dej to sem. Takže, pane Harlene, kolik na váhu umí vyměnit zásuvku? Jste banda ubožáků! Časopis bydlení, že jo? Tak se pojďte podívat. Jak je, brácho? Hele, mrkejte na tohle. Bum! To jsem ho naučil já. A teď bacha. Jak je? Vidíte, tady se učím taneční kroky. Zatočím se a pak si takhle lehnu. Chápeš? A myslím, že tohle je naprosto geniální. Tady můžu kdykoliv cvičit na bicí. Vidíte tu krásu? A tady? Tady se dějou ty kouzla. Kotě, pojď sem. Pojď sem. Já. Běž pryč. No páni, to bych řekl. Dala si, co bude dál? Co chceš dělat? Politiku? Řeknu ti, mám všechno. Kreslený seriál, nový sprej na vaření. Prostě beru život, jaký je. Jasně, jasně. A co je pravdy na těch řečech o soutěži ve hře na imaginární bicí v pátek večer? Kdo ti o tomhle řekl? Rozhovor skončil. Konec. Konec. To jsem chtěl vědět. Nečuma, vypadni. Nesahy na mě. Co si myslíš, že děláš, hochu? Pánové, já vím, že si pamatujete tlukot matči na srdce. Jsme bratři a ten tlukot musíme udržet. Tenhle tlukot vás nikdy nezačne unavovat. Nádhera! Tohle je přesně ono, pořádně. Paure, Paure! Co to sakra děláš s tím obličejem? Hraješ přece na bicí, nesedíš na záchodě. Ahoj, děti, něco vám ukážu. Když se uvolníte, hudba vámi proudí jako krev. Ale když jste svázaní, každý úder toho srdce vás zabolí. O co ti jde?
Paure, tohle je to, co tě v Mexiku málem zabilo. Sedni si pořádně na zadek a seď. Jasný? Braindogu! Sorry, šéfe. Chlapi, soustřeďte se. Ušli jsme tak dlouhou cestu, aby se nám lidi smáli? Ne! Tak vidíte. Připravte se a jedem. Ty ne. Teď čekáš. Paure, poslouchej mě, ty si prostě musíš pamatovat, že každý buben je jiný. Loutom, to si ty. Jak začnu cítit hudbu, tak na to zapomenu. No, počkat. Cítíš hudbu, tak já si to zkusím představit. Ne, ty necítíš vůbec nic. Ale cítím. Co cítíš? Hrdost, že můžu hrát loutom. Leda tak hovno. Tak jo, fajn. Cítím se frustrovaný, že jsem se sem táhnul takovou dálku, ale pořád nejsem nikdo. Fajn, tak vidíš. Musíme využít tenhle tvůj vztek. Seš moc upjatej, proto nehraješ správně. A co to znamená? To, že seš jen loutom. Loutom je taky důležitý. Jsem upjatej. Co je to s Paurem? Být moc upjatý a špatně hrát. Ale to je přece nesmysl. Sundejte tenky. Já jsem si myslel, že jsi křesťanka. To jsem, pane Fongu. Sundejte je. 你啲傳音樂好叻喎，不過人哋嘅女仔唔掃你啊！ Kruci! Paule, já mám nápad. Nemůžu je mít, Annie. Budeš v nich volnější. Taky si myslíš, že hraju upjatě? No, možná, kdyby ses uvolnil, hudba by se líp projevila. Ale co ty víš o hudbě? Tvoje nohy, to snad ne, jsou tak bílé. Jak bílej tygr, páni. Rychlost, přesnost a šmrnc. Tímhle kovboje porazím, jako nic. Co to máš na sobě? Jsem uvolněný. Budem vypadat jak parta buzerantů, vem si kalhoty. Jo, a ty trenky si dej na hlavu. Skopni ty džiáde! Mám vás dost, chováte se jako má. Co jsi to řekl? On si začal. Jo. Menika Knife Banifendial. Co je to s váma? Soutěž je už zítra. Lale, vrať se sem! No tak, chlapi, pozbírejte se. Koukněte na mě. Narodil jsem se a vyrostl v Jersey. Jsem Jersey boy.
Ale Lal je teď taky Jersey boy, jako ty, Braindogu. A stejně tak Power. Je fuk, co má na sobě. A to se týká každýho, kdo žije v modlitbě. Jersey se říká podpaží světa. Ale to není urážka, pánové. Bez podpaží se nepotíte. Bez podpaží nelze pracovat. Bez podpaží byste kupovali rock'n'roll od Číňanů. Miluju svý podpaží. Jo. No tak dobře. Hoši, máme jedinou šanci. Buď jsme tým, nebo nejsme nic. Navždycky. Jo! Měl jsem ti s těma šortkama věřit. Mámě by asi puklo srdce, kdyby mě viděla s hard rockerem. Protože je to ďábelská hudba. Protože jsem to jediný, co má. Jsem ráda, že jsi v New Yorku, Power. Já taky. Už nebudu plýtvat tím, co mám. Kéž bych tak mohla udělat něco jedinečného. Annie, ty jsi jedinečná. Cítíš spoustu věcí a zbytek světa se jen přidá. Ne každý, Power. Ty hraješ svášní. Melodický rock mi zachránil život. Rush, Styx, Journey. Chtěl bych ti ukázat krásu té hudby. Kéž bys to tak dokázal. Máš tak tenký a přitom smyslný rty jako Steve Perry. A ty máš zlatý lokny jako David Lee Roth. Co to je? Vy rockeři jste všichni stejní. Promiň, Power. Nedovolím, aby ti ublížil. Odstěhujeme se. Počkat! Aha. Zítra odjedeme na Floridu, takže to prostě skončí. Annie! Už ji nikdy neuvidíš. Prosím vás, nedělejte to. Já ji potřebuju. Proč? Protože ona mě cítí. Sex je balíček, který se otvírá jenom v manželství. Já jsem ho neotevřel, Annie! Zavolám na tebe policii. Nemůžete mít Annie jenom pro sebe. Policie! Cože? Annie, ne. Any girls want loving tonight? Rock and roll is in the sun. Která kapela? Styx. Hezky. Vlastně, promiň. To právě rock'n'roll mi ublížil. Tak s Bohem, Power.
Bože, požehnej mý sestře a mýmu potrhlýmu synovi a všem statečným bratrům a sestrám, co bojujou proti útlaku a chamtivosti. Amen. Dneska máme šanci říct něco světu. A jako tým dnes můžeme vyhrát. Je mi jedno, kolik peněz má náš protivník. Jak moc je populární. Jak dobře vypadá. Protože dneska jsme airdrumři. Každej z nás. Představte si to. Harlene, já potřebuju šek. Chceme po Houstonovi jen, aby dodržel slib. A co kdyby dodrželi slib odbory? Musíme děti něčím nakrmit. Hele, vydržte ještě pár dnů. Houston s náma musí začít jednat. Mexikáni, co nám chtějí ukrást práci. Sem nevkročíte, vy zmetci! Vemte rodiny domů. To nejsou stávkokazové. Sedni na kolo a zmiz. Běž domů! Já to vyřídím. Uzavíráme blok s Philem Collinsem. A nyní zprávy. Akciový trh se rozhýbal, když majitel společnosti Tricorp Dick Houston prohlásil, že celonárodní stávka dělníků, která začala v Novém Mexiku, brzy skončí. Vůdce stávky byl v kritickém stavu převezen do nemocnice krátce po tvrdém útoku ze strany vyjednavačů Tricorpu. Carlosi, máš telefon? Baure, soustřeď se. Baure, celý si zbledl. Jako obvykle se o to postarám. Musím zavolat domů. Přestaňte! Jsme skoro v tunelu do New York City. Hned jsem zpátky. Klid, Baure! Nech toho! Puste mě ven! Sakra! Co blbneš, chlape? To si snad děláš srandu. Je to srap. Já to věděl. Hele, sklepni, začínáš mě štvát.
spojovatelka? Halo? Teto Joni, tady Power. Jo, vydrž. Harline? To je Power. Halo. Promiň, neměl jsem odjíždět. Měl jsem tam zůstat. Ty promiň, Powere. Že jsem si nemohl dovolit vychovat tě, jak bych chtěl a koupit ti bicí. Kašli na bicí. Já chtěl být jako ty. Já jsem chtěl, aby se směl líp. Dneska nás zmlátili. Přišli na nás s obuškama. A my neměli zbraně. Ale měli jsme ducha. Tak jako ty. Dostali jsme nakládačku. Ale cítili jsme to správně. Něco v nás se změnilo. Potřebujeme tě. Město tě potřebuje. Já tě potřebuji. Mám tě rád. A budu tam s tebou. Ale mám ještě práci. Já to vím, synku. Tak do toho. Se nedá zvládnout. Nevím. Uvidím. Nedá. Fakt, že nedá. Hele, jak se dostanu do tunelu? Do tunelu? Musím do New York City. Máš to hodně štěstí. Továrna 832 Nový Mexiko. Ty jsi Power. Máš bubnovat v New York City. Jak to víte? Továrna 185. Víme, co se stalo. Modlíme se za tvýho tátu i za ty kluky. Modlíme se, aby to nevzdali. Nevzdají. Máš tu loď, brácho. Dámy a pánové, už za malý okamžik uvidíte válečníky nové doby. Muže, které Bůh povolal, aby hráli na bubny, co nejsou. Všichni byste měli být poctěni, že můžete sledovat ty nejzapálenější bubeníky na světě, kteří se zde utkají o hlavní cenu. O $2000. Jak to vypadá s těma potížistama? My jsme to vyhráli. Nabídli jsme 8 na hodinu, vezmou to. Tak se mi to líbí, hochu. Už nemají dost odvahy v tom pokračovat. To jsme zařídili. Chlapi, pojďte. Každý Už to jde. soutěžící se bude v jednotlivých kolech snažit získat pro svůj tým co nejvíce bodů. Také budou monitorováni speciálním přístrojem Bakira Chinela. Boj na život a na smrt! Glory! Show tunes, nothing but show tunes.
Myslete na tu cenu, chlapi. Zvládnem to i bez něj. Pitomče! Tenhle výkon ve mně zabil chuť žít. A je to tady, dámy. Jako poslední přichází nejvyhledávanější svobodný mládenec, popová hvězda, módní návrhář a také bojovník za práva zvířat Dallas H. Ten zmetek si vybral moji písničku. To je Dallas Houston? Kašlete na kovboje, je 0. Má dobrou kolínskou. Počkat. Je vyprodáno. Jen račte. A Dallas byl posledním soutěžícím před druhým kolem. Baure, pospěš si. Kde je Takže Paul? na třetím No, místě se kvalifikoval tým Olympia. Jako další je tým z Jersey. Jo, jsme tam. A na prvním místě je zatím tým Dallas Seha. Ty ses uráčil přijít? Dostali jsme se dál, to je hlavní, ne? Pokud jde o skupiny, v dalším kole vystoupí každá jako celek. A pak každý z týmů vyšle svoji hvězdu, která se utká o přežití v nominované písni Na život a na smrt. Budeš nám tady moc chybět. Jo, a tohle je od Paura. Nikdy není pozdě, znaková řeč. Mami? Já nemůžu na Floridu. Já vím, zlato. Možná je Ježíš taky rocker. V tomhle kole je důležitá síla. Dostat co nejvíc bodů. Lal je dostane za výdrž, jasný? Uvidíme, jak skončí holky. Jo! Lale, šetři se, ať ti zůstane nějaká šťáva. Držíme se na druhém místě. Kotě, pojď sem. Jdi pryč. Paure, kam jdeš? Funguje to. Hele, to, co děláme, je sranda. Co chceš, Zmetku? Abys hrál tvrdě. Respektuj, co děláme. Já respektuju hudbu. Já hraju na opravdový bicí. Jo, pravý bicí jsou taky fajn, ale ne každý je má. Víš vůbec, že kdyby nebylo mý rodiny, nebyly by žádný činely. Jak to myslíš? Můj táta totiž těží měď. To můj taky. Jako další nastupuje Dallas se svým týmem. Děvčata, ukažte, jak umíte ječet.
about a dud wine. I work hard, but still I'm broke. A little like you, I salute the flag with pride, like I start to down my bones. A little bit like you, got problems in my life. A little bit like you, I try and try and try and try. A little like you, a little like you, a little like you, a little like you. Myslím, že Dallasova skupina dostane svého šéfa do posledního vytrvalostního kola s velkým náskokem. Už nám zbývá jenom jeden tým. A to hoši z Jersey. Ti se zatím drží na druhém místě. Teď jim ukážem, jaký esa máme ještě v rukávu. No tak se předveďte, hoši z mostu a tunelu. Bože můj, penalizace! Jaká penalizace? Za co trestný body? Pan Lal z týmu New Jersey byl právě diskvalifikován. Proč? Jak to? Nemůžete diskvalifikovat nejlepšího chlapa! Toto je soutěž ve hře na bicí a nikoli ve hře na bubny, takže bubnování dlaněmi není dovoleno. To je neamerický! Lal může zahrát, co si vzpomene! Vždyť je to náš Jersey boy! Dej dobu klid, už se nerozčiluj. Já to tu vyřídím. Bubenický rasismus! Dej dobu! Dej dobu! Nikdo nás nebude diskvalifikovat, ne? Pozor na můj podteskometr! Nedáme se! Pozor na můj podteskometr! Jste diskvalifikováni! Tahá proboha, teče mi z nosu krev kapesník, prosím! Bože můj, já krvácím! To je teda pěkná divočina! Maure! Je to všechno na tobě! Musíš reprezentovat podpaží! Musíš reprezentovat Jersey! Vedoucí skupiny Jersey byl diskvalifikován, protože nepoužíval paličky. Další 3 členové byli vyloučeni ze soutěže za to, že sáhli na můj patentovaný měřák potlesku. To znamená, že zbývá už jen jeden jediný člen týmu, což se mi jeví jako veliká nevýhoda. Nová vůně od Dallase H. Osvoboďte kovboje. Zavřete sobák. Bobby! Chci mluvit se synem. Zavěz to, Dallasi. Mám pauzu. Co je? Chci mluvit se svým synem. Dal jsem ti spoustu hitů. Dal jsem ti i pár hotelů. Dal jsem ti ten nejlepší genetický základ v historii. A ty klidně znemožníš celou naši rodinu. Já chci jenom dokázat všem, že tohle je parta blbečků. Mě nemůžeš oblafnout. Ty to nechápeš. Já můžu dělat, co chci. Svět mě miluje a tebe nenávidí. No a co? Řeknu ti to. Tohle jsem nejspíš doopravdy já. Co to jenom s tím mým klukem udělali? Tak dobrá, Dallasi. Jestli si tohle doopravdy ty, tak mě poslouchej.
Houstonovi neprohrávají. Slyšíš mě? Houstonovi neprohrávají. To se neboj, tati. Mám to v kapse. Ještě není po všem, hoši. Zbývá jedno kolo. Power Dallasovo skóre nepřekoná. To není možný. Na Dallase zkrátka dobře nemá. Dallas ani nemusí hnout paličkama. Já se tu bavím skvěle. To jsem zvědavá. Vítejte zpátky, vítejte v posledním kole. Za okamžik nás čeká Ne, nejtěžší počkej. píseň v historii. No, dobrý. Pokud budou naši soutěžící hrát korektně, paličky nám už za chvíli ukážou vítěze. Když vezmeme v úvahu Dallasův velký náskok, ostatní dva soutěžící by ho v dalším kole museli překonat nejméně o 20 vteřin. Což není snadné. Protože tato píseň ničí bubeníky jako jec. Poslouchej. Hlavně chci, aby si pořádně sedl na zadek. Nesmíš plejtvat energií. Jasný? A dejchej, Paure, dejchej. Nechci, abys mi tam umřel. Já nevydržím o 20 vteřin díl než on. Možná ne, ale aspoň si vysloužíš nějaký respekt. Ale netušíme, jak na to půjde. Ale tak nebo tak nebude to snadný. Už tě znám, uvolnil ses, tak toho využij. Loutom je upjatej. Jo, ale činely jsou volný a divoký a vydávají ten zlatý zvuk. Musíš předvést kompletní bič. Kompletní. Carlosi. No? Děkuju. Tak se ukaž. Roztrhni je! Co je, Paure? Já nemám židli. Už ji máš, synku. Jo! Do toho, Paure! To je Neil Peart! To je lumpárna! Teď nemají šanci! Paure, musíš šetřit síly! Přestaňte!
Dělej, Paule. Ne, Paule, nikdo nevydrží takhle dlouho stát. Hej, ty! Ty jsi nikdy nehrál na bicí, že ne? Já je nepotřebuju. Já jsem bicí. Páni. Neil Peart? Výborně, Paure. Ahoj, Neile. Pane Perte. Neile. Co uděláš se svým podílem? Není to moc, ale dal bych svůj podíl dělníkům v továrně 832 v Novém Mexiku. Dokázal to, dokážem to taky. Pěkně se do toho obuje! Jdeme! Pane, mám pro vás špatné zprávy. Já... Máme sílu! Máme sílu! Máme sílu! Máme sílu! Máme sílu! Jo, jo, jo! Představte si to. V českém znění Michal Holán, Pavel Rýmský, Jiří Plachý, Filip Švarc, Otakar Brousek mladší, Aneška Pohorská, Lukáš Hauser, Bohuslav Kalva, Petra Jindrová, Regina Řandová, Libor Terš, Spišek Pantůček, Bohdan Tůma, Jiří Valčuba, Tereza Chudobová, Daniela Bartáková a další. Překlad Šárka Bartesová. Zvuk Petr Mandák. Produkce Ondřej Černý. Dialogy a režie Kateřina Fuková. Pro HBO vyrobila společnost SDI Media v roce 2010.